představ, tak si to vysvětlím. Takže čau, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude, že si budete povídat se Stendou a nejsem namalovaná. Čus! Tak jo, pojď se mnou mluvit, ne? Tak jo. A čau, tady je Bráška, kterou my se pijeme. Že jo, Táďo? A co jako já? Ty se sama nebýváš, jenom my se pijeme, že jo? Vy jste hnusný. A dneska Adela Kovaříková volala sanitku. Protože se jeden kluk zbláznil. Jo, a to je ty červený. Já jsem tak hezká, co? Vy moje holka, tak nic jako proti. Proč jste zavolal sanitku, jsem si chtěl z něj navinil jet. Ona manuj, Co to umí nakreslit, ať mi napíše a dá mi like, to jsem kreslila, já jsem Borka, co jsem kosla. Ona je Borka, ona je teda Borka. A tady to je taky úžasný džabu. To je taky My jsme tady tomu chlapečkovi chtěli napsat milostný dopis. Jo, Tady se mluví s Adelou. A tady je s Aničkou. Tady s Aničkou se miluje. Že je tady s Aničkou. Jak vám to s Aničkou klape. No, jak máš to Aničkou klape. No, a s tebou to klape. Zastaví to. Takže čau. Ty doš, jo. Jen to každý zadělal. Zapni to.